Oslavy letošního kulatého výročí Sokolovské školy zvané Centrálka vyvrcholily minulý týden slavnostním průvodem po městě. Letošní rok je pro Sokolovskou druhou základní školu již 120. Právě tolik let škola funguje a žáci a učitelé to připomněli městu mimo jiné i balonkovým průvodem. My jsme v dnešní den slavili skutečně mohutně. Nejprve jsme posílali poselství budoucím generacím, zapečetili jsme kovové pouzdro a napsali jsme na ně, že bychom byli rádi, aby bylo otevřeno až za 50 let. V tom poselství byly nejrůznější dokumenty ze školy a bylo tam také přání žáků a představa žáků, jak asi bude vypadat škola za 50 let. No a je na těch budoucích generacích, aby posoudili, jestli se nám to povedlo trefit, nebo ta škola bude úplně jiná. Pouzdro jsme za pomoci hasičského záchranného sboru umístili do nejvyššího místa školy, to je věžička vedle hodin a tam bude upevněno ve krovu na trám. Ještě před samotným průvodem byla před školou vysazena lípa. Sázala se lípa a zase to bylo k tomu 120. výročí založení centrálky, tak aby tam bylo jakýto poselství, aby ten strom rostl do stejné krásy, jako roste ta škola celých 120 let už. Poté se vydal průvod žáků a učitelů na cestu po městě. Na transparentu se škola pochlubila svým nedávným českým rekordem, a to v největším počtu absolventů školy, kteří se sešli na jednom místě. Při hornické pouti jich během 5 hodin napočítali 783. O 70 tak překonali dosavadní rekord školy Skryr. A vypuštěných balónků bylo také velké množství. Měli jsme připraveno 700 balónků a byli vlastně v průvodu všichni žáci naší školy. Žáků je 595. Měli jsme také děti z naší partnerské školky a přijeli také děti z Německa, ze Saalfeldu, kde máme partnerskou školu. Takže ty společně s námi také byly v průvodu. Takže si myslím, že těch 700 balónků mělo každý svého majitele, měli i učitelé, takže myslím, že to bylo docela pěkné a barevné. Moc se mi to líbilo. Na těch balónkách bylo přání. Jednak byla informace o škole, kde je adresa, webová adresa, maily, kontakty a každý dítě si mohlo na to přáníčko přidat svoje přání, co přeje škole. My jsme už jednou měli takový podobný balonkový průvod a potom jsme sledovali, kam až naše balonky doletěly. Bylo to velmi zajímavé, tentokrát fouká vítr na západ, tak budeme čekat nějaké informace z Německa. Nakonec se asi vítr obrátil, protože balónky letěly na severovýchod. Zatím našlo adresáty 8 z nich. Severní Čechy, Polsko, ale i 1000 kilometrů vzdálené ukrajinské město Žitany. Je vidět, že to je precizně připravená akce a je potřeba teda jenom smeknout před učiteli a vlastně v podstatě před celou školou za to, že to takhle parádně zvládli.